Tomáš Heisler je moje jméno, ahoj. Otázka teda zní, co je firma, firemní kultura, vývoj v České republice. Když se mi takhle zeptáš, tak mě napadne akciová společnost. Úplně to vemu z jiného úhle možná, než by člověk čekal tady na téhle sešlosti. Akciová společnost jako základní stavební kámen toho našeho kapitalismu, vlastně dalo by se říct. Úlohou akciové společnosti je generovat zisk pro akcionáře a tím přispívat tady k růstu, který je vlastně nutnou podmínkou toho, aby náš systém běžel dál. Že jo. Kvalitu toho systému poměřujeme těma třema písmenama známýma HDP. Vlastně jsme si zvykli, že tím poměřujeme kvalitu života, a když se ale zamyslíš nad tím, co je HDP, tak je to všechno, a akorát ne to, na čem životě skutečně záleží. Takže já, když o tom přemýšlím, tak jestli se má něco na tomhle systému, který není udržitelný, samozřejmě, prostě na konečné planetě nemůžeš furt růst, tak se, jestli se něco musí změnit, tak je to akciová společnost. To znamená firma. A není to zdaleka, není to vůbec vlastně o kultuře, řekl bych. Je to spíš o smyslu té firmy. Smyslem akciové společnosti je maximalizace zisku pro vlastníka, smyslem společnosti ve světě, který má nějakou budoucnost, bude muset být řešení skutečných problémů, zlepšování života pro ostatní. To znamená, že hlavní, co se týče firmy, je u mě smysl a dopad. Je potřeba přemýšlet o tom, že podnikání každého z nás, a teď nemyslím podnikání ve smyslu dělání biznisu, ale cokoliv podnikneme, tak má vliv na ostatní. A je důležitý vidět, že kromě vlastníků, což firma klasicky má vlastníky a tečka, tak jsou čtyři další entity, kterým skládáme účty. Kromě vlastníků jsou to zaměstnanci, zákazníci, pak nějaký ovlivněný lidi, kterým říkáme komunita a planeta. A je potřeba zájmy těchto pěti entit dobře balancovat a vlastně skládat účty. Začít se chovat zodpovědně ve smyslu odpovědi na jejich potřeby, protože pokud není zodpovědnost, není ve finále ani svoboda a není vlastně život. Co se týče toho kruhu dnešního, tak já vlastně z toho mám hodně pocitů. První je ten, že jsem si přišel jako na srazu kamarádů, protože jak jsme v té malé zemi, tak se všichni známe a je spousta lidí, žijeme hodně v tom virtuálním světě, takže se vlastně jako nepotkáváme. A to je obrovská příležitost se prostě potkat se spoustou lidí, s kterýma jsme si blízko, ale vlastně se fyzicky nevidíme. To je první můj silný pocit. Druhý silný pocit je, že jsem vděčný v dnešní stále rozdělenější společnosti za jakoukoliv diskuzi v tváří v tvář. A to obzvlášť metodou kruhu, moderovanou, kdy to není takový ten frontální monolog nebo nějaký prostě skákání si do řeči, ale kde tě to vlastně jako z podstaty té techniky nutí poslouchat. Tak vlastně jako cítím vděčnost, že tady vůbec můžu bejt, že tohle někdo dělá, přál bych si toho daleko víc, přál bych si se to naučit. Jo, taky zajímavý, mě táhne napade a já jsem v tom byl podruhý v životě. Já jsem prostě, jak jsem říkal, já jsem vyrost v pyramidě, že jo, vlastně většinu života jsem strávil v pyramidách, školní, pracovní, takže vlastně jako super. A prakticky jsem si z toho vyzobal nějaký rozinky, mám asi tři popsané stránky, hromadu takových, jako víš, jak občas padne věta a vlastně ti něco spojí, tak takovýhlech věcí já jsem si tady jako pár zachyt. Já nevím, třeba teď mě napadá, Andrea vyprávěla o tom, když pracovala v kasínu a teďka vlastně poprvé obrala jinýho člověka, že stála jako krupiér se to jmenuje, nebo jak, že stojí za tím stolem a teď vlastně někoho obereš. A vlastně se to úplně rozložila, brečela a teď musela jít někde do zákulisí, přišel za ní šéf a říká, Andreo, ty vole, od toho se musíš odosobnit. a vlastně tohle ti pojmenuje ten náš systém, kdy vlastně my už od těch 6 let ve škole se učíme odosobnit od toho, co děláme a děláme to za ty externí věci, že jo, za známky, za prachy a to je prostě... To jsou takový vlastně silný pojmenování, stejně jako oddělení lidských zdrojů, jako diagnóza, ne jako název. Prostě lidi oddělíš lidský zdroje, prostě to přesně jako víš, o čem to je hned potom. A stačí tři slova. Co může přispět ke změně, co může přispět ke změně paradigmatu,
No, já myslím si, že urychlení toho, jak se jako my lidé vyvíjíme, jak se vyvíjí naše vědomí, protože my jsme nějak se prostě jako nějak rostem, vyvíjíme se a já mám pocit, když sleduju všechny ty krize, které se na nás dřítějí, takže to potřebujeme zásadně zrychlit. A vybavuju si, co říkal Libor, že teprve, když dostaneš šípem do srdce, tak si bdělí, tak tě to vlastně probudí. Že pokud žiješ život pohodlný v takový tý svý, jako víš, tady v tom našem světě, kdy vlastně všechno máme, nikdo vlastně jsme nezažili hlad, máme kde spát, že jo, nespíme na ulici, tak já vlastně jako občas spadnu do smutku z takových těch, že ekologická krize, nerovnosti, že chudý versus bohatý, pak ten technologický rozvrat, který se prostě jako nekontrolovatelný rozmach umělý inteligence, že co všechno tohle to může přinést, hrozba digitálních diktatur, tak si myslím, že to by mohly být ty šípy, že oni už jako přilítají a vidím, co lidi se probouzí a co se děje. A třeba tohle to je důsledek možná toho probouzení, že se začínáme propojovat, že chodíme do ulic najednou. Koukal jsem se teď na seriál z roku 68 a teď jsem si tam vlastně připomněl, kolik lidí bylo tenkrát v ulicích v 89. Kolik lidí bylo v ulicích, že my tu ulici umíme. A akorát, že když vlastně necítíš, že bys tam měl být, tak tam nejseš. A najednou my jsme zase v době, kdy je to potřeba a na tu ulici se vracíme a v tom já spatřuji obrovskou naději. A samozřejmě člověk je smutný ze stavu světa, ale dělání všechny smutky zahání a všechno tohleto dělání, kdy se potkáváme, debatujeme, propojujeme se, spojujeme síly a míříme někam jako k tomu lidství a udržitelné budoucnosti, tak mě to prostě naplňuje obrovskou jako nadějí.